Startovní listina číslo 1 nosila Skyline 8letá hnědka trenéra Zdeňka Vávry, který byl i v Sulce. Své klisny dvojku Karel CZ s Filipem Leinerem, který zaznamenal poslední výsledky druhé, třetí a dvě vítězství, jak sami vidíte vpravo u titulku Karla CZ. Trojku nosila Kavalérie, první z trojice svěřenců trenéra Jindřicha Kloubenšalka v dostihu, v Sulce byla amatérka Alena Tvrzová. Čtyřku Ruby Pierre, sedmiletý hnědý valach, amatér David Čabla v Sulce. Šestku Crazy Madonna, Jindřich Kloubenšalk si vybral do Sulky tuto sedmiletou hnědku sám pro sebe. A šestku Nino Hemmering, třetí Kloubenšalkův kůň v dostihu, tentokrát sedle s amatérkou Kláru Jelínkovou. Před tímto dostihem se nejvíce hovořilo o tom, že by měl vyhrát někdo z dvojice Rudy Pierre či Nino Hemmering. Nino Hemmering je určitě nejstarším a také samozřejmě nejzkušenějším koněm v poli a také velmi spolehlivý. Letos běžel ale jenom čtyřikrát, i když zaznamenal vždy umístění na platném místě. Tady záběr ze startu, vidíte Karel CZ s číslem 2 a Filip Leiner si hlídal start úplně zvenčí, potom Rudy Pierre a David Čabla. Propustnost dráhy umožňuje start koní v jedné řadě v počtu 4, to znamená, že se koně seřadili 1 až 4 v první řadě a 5-6 v řadě druhé. Nejrychlejší byl Karel CZ, když nejrychlejší Filip Leiner ten podostihu poměrně brzdil. Vidíte sami, že to nebylo nijak hektické. Na bariéře za Filipem Leinerem Skyline, která měla takový neklidný projev, pohazovala hlavou, tady s číslem 6 Nino Hemmering a amatérka Klára Jelínková. Karel CZ stále vepředu, vedle něj David Čabla a úplně zvenčí se do čela postupně propracovala Crazy Madonna s Jindřichem Kloubenšalkem, kterému se to zdálo pomalé a vidíte, přestihla Karla CZ, takže nakonec v té druhé části, respektive před polovinou dostihu, na čele Crazy Madonna Jindřich Kloubenšalk. Ani Crazy Madonna letos ještě v dostihu nezvítězila, startovala pětkrát a dvakrát doběhla na placeném místě. V tomto okamžiku se už tempo pomalu zrychlovalo, Crazy Madonna stále první. Na druhém místě na bariáře v červeném dresu amatérka Alena Tvrzová z Kavalérií. Vedle ní potom zvnějšku Karel CZ. A také Nino Hemmering, který běžel úplně zvenčí, velmi natažený. Klára Jelínková také chtěla být ještě před obloukem, před cílovou rovinou na čele, aby stihla vše podstatné a mohla se poprat o dotaci 25 000 korun, respektive polovinu z ní, která je určena pro vítěze tohoto dostihu. Karel CZ na bariéře, respektive Crazy Madonna Jindřich Kloubenšalk zvenčí Nino Hemmering. Druhou řadu nebo sled tvoří Kavalérie a vedle ní Rudy Pierre a Skyline úplně na posledním místě. Zdá se, že Skyline bude útočit úplně zvenčí, měl tam prostor nyní Zdeněk Vávra a Karel CZ vepředu a také Kavalérie se vydala na vnější okraj dráhy. Amatérka Alena Tvrzová ji nasměrovala do volného prostoru a snažila se zaútočit na vítězství v tomto dostihu. Vepředu byla Crazy Madonna, Karel CZ i Nino Hemmering, ale Kavalérie se zdá, že přechází v tomto okamžiku do vedení. Ano, je to tak, Alena Tvrzová se už ohlíží, bojuje se o druhé místo mezi Nino Hemmeringem, Karlem CZ a koněm Rudy Pierre. Crazy Madonna nakonec na posledním místě, ale vítězka ta byla jasná. Šestiletá hnědka Kavalérie, svěřenkyně trenéra Jindřicha Kloubenšalka, zaznamenala třetí letošní vítězství, poprvé ve Sluševicích, protože se prosadila nejdřív v Tochovicích a pak v Bratislavě. Tady byla Kavalérie na čtvrtém místě, druhá od bariéry, vepředu byla ještě Crazy Madonna, Karel CZ a Nino Hemmering. Alena Tvrzová si hlídala ten prostor, ten se jí otevřel a v cílové rovině ukázala, že na Kavalérii dnes rozhodně nikdo neměl. Nino Hemmering uhájil druhé místo před dotírajícími Rudy Pierrem a Karlem CZ, kteří bojovali o třetí honorář. Nakonec byl lepší Rudy Pierre s amatérem Davidem Čablou. Čtvrtý skončil tedy Karel CZ a pátá Skyline se Zdeňkem Vávrou.
Tak, videli sme dramatickú koncovku dnešných druhých dostihov, kde zvíťazila jedna z troch zverencov trénera Jindřicha Klaubešláka v týchto dostihoch. Kavalerie v súke za materkou Alenou Tvrzovou, trénerovou priateľkou, ktorá nadviazala na triumfy na slovenských trávnatých dráhach v Bratislave a Topolčiakách, ale dnešný triumf bol prekvapený, pretože kavalerie pri štarte v Albertovci, ale aj v Oslušoviciach nezačala na súperu, na tej ľavej ruke takzvanej. Takže v čom si...